A naproti mě už další speciální hosté, tentokrát skupina Verona, samozřejmě složení Petr Feder a Markéta Jakšlová. Ahoj. Ahojky. Čau. Dneska jsem měl v ránu takovou soutěžní otázku, kterou taneční skupinu tvoří Petr Feder a Markéta Jakšlová. Jeden to věděl, druhý to nevěděl. Byli jste takový, jakože rosto, že jakože vystupujete pod Veronou, ale nikdo vás nezná jako dál, jak je to možný, jako? Vy se nepředstavujete jako jménem nikde. Ale jo, ale já si myslím, že to není úplně důležitý, aby nás znali jménama, důležitý je, že znají, kdo přesně, je Verona. Přesně, že znají Veronu, jasně, určitě. Hele, zeptám se, vy jste se tady hádali o songy, který pustíme, kdo z vás má jako rozhodující právo, ty nebo Markéta? My jsme se úplně nehádali, ne, no, tak, ne jako, tak jako takový to poslední koneční asi Petr. Petr. I když já ho ovlivňuji do poslední chvilky. Ovlivňuji špatným směrem. Manipulátor. Dobře, dobře. Co chystáte na leto jako skupina Verona formace? Jo, my jsme teď nedávno dokončili náš poslední single Up to the Stars, ke kterému se točil klip a teď už bude příští týden hotovej. Mm-hmm. A v podstatě už děláme na novém songu, který bude už po asi 3-4 letech v češtině konečně zase, takže budeme připravovat verzí a tak už na něm pomaličku makáme. A na anglický desce taky ještě. Mm-hmm. Tak. A kdo má prej poslední slovo? Markéta. No tak vidíš to, ne? Tak si dáme single Up to the Stars. Řekl bys si k tomu něco, Petře, něco hodně důležitého, co bys si chtěl říct do rádia k tomu singlu? Jo, já nevím, co bych asi k tomu řekl. Nějaká zajímavost třeba? Možná to, že jsem na něm dělal 3 měsíce, no. Tak poslouchej 3 měsíce jednu písničku a pak si povíme, jestli je to dobrota nebo ne. To je dobré, tak jo, hele, tak si to zahrajeme. Na rádiu Kiss Delta skupina Verona, single Up to the Stars. A skupina Verona v plném složení, v plné polní je taky ve studiu rádia Kiss Delta. Zdravím Petra ještě jednou. Ahoj. A taky Markétu, ahoj. Ahoj. Markéta, jaký to je se takhle poslouchat, jak zpíváš? Je to dobrý pro tebe, je to dobrý pocit? Tak jo, já myslím, že jo. Mně se tady ta poslední písnička líbí, takže je to fajn. Samozřejmě, když slyším občas některé ty starší věci, tak už bych to třeba udělala úplně jinak, nebo naspívala bych to jinak, ale tyhle ty novější, ty nové věci, to se mi líbí, takže je to dobrý. A když zpíváš něco, co se ti nelíbí, tak to řekne i Petr, nebo ty, jaký to máš ty názor? Když třeba ona naspívá nějaký kousek, nějakou pasáž a ty řekneš, ne, to je špatný, tak jako to prostě předěláš, nebo si řekneš, ne, to je dobrý. Jo, tak když se na tom tak nějak shodem, tak to určitě předěláme v rámci toho, aby to bylo co nejlepší, takže kolikrát jsme naspívali nějaký věci a třeba se nám to nelíbilo, nebo jsme ještě změnili melodii. To je takový jako proces, takže dokud to není, aby to bylo dobrý a obou se nám to líbilo, tak to neukončujeme a pokračujeme. Tak ta písnička měla například 3 refrény, než jsme vůbec vybrali tady. No. Fakt jo, 3 refrény. A videoklip se teda toto točil v Polsku, jak jsi říkal. Přesně tak, a bude hotovej snad už. Ne, do týdne by měl být. Pondělí by měl být už na očku. No. Tak to je super, tak to je super. A jaký máte zkušenosti jako s videoklipama v Polsku? Ty jsi říkal, že to tam je lepší než tady. Zcela určitě, ono sice stojí to o malinko víc peněz, ale člověk si radši připlatí, aby to vypadalo, aby se na to dalo koukat. Jasně, po zkušenostech tady s českýma produkčníma firmama musím bohužel říct, že prostě to stálo za prd, že se na to dalo koukat, takže radši pak říkám, člověk připlatí a má klip, který se dá použít i v cizině, nejenom v Čechách, a dá se na to koukat i po letech. No. Vy jste byli v Číně. Jaký byl turné po Číně? Tak to bylo úžasný, bylo to zajímavý, byla to obrovská zkušenost pro nás. Byli jsme tam 3x, byli jsme v hodně městech, Šanghaj, Peking, Shenzhen, Guangzhou, taky různý názvy, to ani člověk nezná. A znáš to všechno? A bylo to úžasný, vystupovali jsme vlastně v klubech, kde v takových ne úplně obrovských klubech, takových akorát, lidi byli úžasní, bylo to úplně jiný, protože Číňani, je to naprosto jiný publikum, oni hodně filmujou, točí, tleskají, ale netančej a jsou takový jako stydliví, takže to bylo pro nás malinko těžký, protože tady v Čechách jsme zvyklí prostě s lidma skákat a ruce nahoře, takže jsme si na to museli malinko zvyknout a aklimatizovat se, ale jako skvělá zkušenost. A kdo z vás mluvil čínsky? Já spíš. Markéta. Já jsem se tam naučila. Ne, tak pár věcí, jenom abych jim udělala radost. A je to hodně těžký, že oni ty Číňani skoro vůbec nerozumí anglicky, jo, takže oni fakt jako tam vylezeš z hotelu a máš problém se s někým domluvit. No, to vůbec. I hotelový personál málo mluví anglicky, takže je to dost jako ještě v plenkách. My jsme museli mít pořád vlastně s sebou někoho, kdo překládal. Jako jedině v Hongkongu, když jsme byli, tak tam mluví anglicky všichni, ale v Číně jako takový tam ne. Tím ale nechci nějak jako podceňovat nebo srážet kvalitu toho tý životní úrovně tam, naopak to je obrovský trh, obrovská země. A my jsme jenom v Šanghaji, když jsme tam projížděli, tak jsme z toho byli vyřízený, Peking to samý. Ty města tam, si představ, že v Šanghaji žije 21 milionů, v Pekingu 20, takže
si dokážeš představit, co... Člověk pak přijel do Prahy a to bylo jak malinká vesnička, malinký baráčky a přitom jsme projížděli kolem Hiltonu a tohle. Říkám, ježiš, to je malinký všechno. Rozumím. Tak dáme si další single, dáme si Verona Náhodou. Ano. To je ten úplně nějaký ten... Jedna z prvotin úplnejš. Jasně, to je pravěk. Pravěk, ale je dobrá, ne? Stará dobrá česká. Já ji mám z těch starých věcí, mám nejradši. Tak jo, tak si dáme. Verona single Do You Really Wanna Know na rádiu Kiss Delta. Se mnou samozřejmě ve studiu stále Petr Feder, Markéta Jakšlová, čili česká formace Verona. Zdravím vás ještě jednou. Ahoj, Kim. Ahoj. Petře, ty jsi mi říkal... Ne, já to říkat nebudu, dobře. Tak Petře, prosím tebe, máme tady poslední vstup, tak pojďme zmínit okamžitě rychle vaše webovky, váš Facebook, kde váš můžou se posluchači zaslechnout, vidět a hlavně novej single, který chystáte a kdy vyjde a nějaký info k tomu. Tak já si vezmu na starosti asi ty webovky, veď Maky. Řekni, co chceš, já to pak dopovím. www.veronapomlčkamusic.cz a Facebook máme Verona Music. Teďka ho máme novej, takže budeme se o to pěkně starat. A kdo se o to stará, ty nebo Petr? Teď si šlapnul na hra. Já samozřejmě. Ne, ještě naše kamarádka Ajka hlavně, která nám ho založila. A já se o něj ještě nestarám, protože ani nevím ještě heslo. Jo, tak takže, to... takže takhle to je, Peťo. A, vidíš, a má týká, poslední slovo. A furt co se týká tak... novýho singlu, tak chystáme v češtině konečně zase po delší době, jak už jsme říkali předtím. Taky se na to těšíme, bude to pěkná písnička. Možná někdo, kdo byl hodně svižný, tak jsme na Facebooku už ukázali takovou ukázku, ale hnedka jsme ji stáhli po jednom dni, aby jsme trošku napínali a měl by být vlastně během října. Během října už by se měl objevit v rádích, takže doufám, že i tady u vás a doufám, že se bude líbit. Tak jo, tak super, tak doufám, že bude co nejdřív, říkal jsi v září? V říjnu. Petr má slovo to poslední, myslím, OK, tak jo. Tak já vám děkuju, tohle je skupina Verona, za chvilku Rybičky 48 a pokračujeme dál samozřejmě ve dní otevření dveří až do 18. hodiny v ulici Jana Palacha 1025, Mladá Boleslav. Tak já vám děkuju. Děkujeme za pozvání. Díky, ahoj. Čau. Ahoj, čau.